jako poslední zápas poměrně, no takhle, dělám asi nejtěžší zápas dnešního dne. Uj. No, on tam našel pěknou hlavu, jo, kdyby toho to ještě Jaro trefil, byl by to další hezký hit, jenže Jaro tady trefuje, kde se tu díru, tam si defuzuje, tohoto ale Kenzo musí zabít. A pokud se mu to nepovede, ale jemu se to povede. Nadějný útok, ale to by se o něj nesměl postarat takhle hezký Kenzo. Oba hráči kryptový nahitování, stejně tak ale i Mattox a 11-4 končí polovina. Říká jen, že Max právě padá rukou Mattoxe. Zjere, tak asi Mattoxe bere ještě hezkou hlavu na Volta. A on docela slušně rašuje. Hezký, hezký, no. No co je hezký, je ten open frag od Jara, který tady přichází hned na dvojici, dokonce i trojici hráčů. GG, tohle to už prostě je jistých 16-6, sorry. V těch zápasech. Tak uvidíme, každopádně přišel tady první hlava, Max se snaží teď najít někoho ze soupeře, nachází Fogger, dochází mu náboje na Dexuse, nakonec zabijí ale i jeho, pokud vůbec tam něco dělat budu, případně tam budu na celý event třeba jenom jako divák, vlastní. Oh, Jaro tady ukazuje hodně huge play, 2v2 bomba bude položena, Kryptova tady musí do toho retakeu, jenže, oh, na Foga. Dexus navíc by měl padnout, tak to je šurko Luka. No, Jaro nachází hned dvojici fragů a poslední killmy. Nebo vy to, říkejte mu jak chcete. Dostává nůž od Luka. Killmy dostává odchycenou od Luka. Ten jde hodně agresivně na své soupeře. Tohoto hečko zablí Foga, toho už ho dorazí prostě. Zvěre se o něj postaral tady tím hečkem, Kenzo nachází nalita. Jaro sice padá, jenže Luko je už na rampě, nachází Vantula a bere ještě Nexuse. Tak uvidíme. Zvěre ten nachází jeden frag, Kenzo bere taky jeden, no každý z nich už má dva fragy a Killmy nakonec umírá. A šípy jsou komentátory. No a ještě je tam Knight, Timothy Mešťánek. Max by si měl dojít pro ten frak na Dexuse, to se mu daří, nachází navíc ještě Knighta, je to Fox, s Deaglem nachází Kenza, ale Luko. Kenzo hlavně už jde dozad, nachází Foga, bere ještě Dexuse. No, jdeme možná do posledního, možná ne, kola Dexus nachází Zioreda. Jenže pozor na Kenza, Kenzo se svým Mekterem tady bude chtít něco najít Dexus, ale nachází ještě Jara. Lucas postaral o Knighta, padá ještě Dexus, bude už hodně náročný retake ve 2v2 pro hráče Erines. Navíc již Kyobi dostává najetováno na 23, Foke na 24, ten padá, 16-1, Kryptova vyhrává. A nemuseli bychom tady čekat tak dlouho, ale to už. No vidíme, co ty zápasy ještě přinesou. Naši návrh, Zjere se musí hlídat ten banán, nachází tady ale Pikyho, spotuje tam ještě i Lloyda do Bratislavy. Upřímně trošku mě to taky zarazilo. Myslel jsem původně na kýžet jinak. Oh, mimochodem hodně huge granát. Lloyd tady ale našel svého teammatea, zatímco Luko ten mu s ním pomohl a našel to další hráče. Asi tak nějak. Každopádně uvidíme. Uvidíme, jak to celý ještě bude, co všechno zatím se třeba kvalifikuje za ty open cloudy. Myslím si, že spousta lidí se to půjde zahrát. Max s tím AKčkem ale může předvést hodně. Tady se postará o PR a je to prosím tě už jenom Rutko proti němu. Jenže Rutko ví o Maxovi, zkouší, ale teď zase Maxovi i o Rutkovi. Je to zbraň proti zbraní, útok proti útoku a Max zvládá tu 1v2. Čičku možná nehituje, ale on prochází smokem. No to si Luka hlídá, pošel mu tam takovou hlavu do smoku. Dobrá práce, Lukáš Hrabčík. No a Jaro, Petr Rauch zase přijde, no. Stejně tak i Hippo. Nachází Jara. Zioreta ale nachází Rutka, bere i Hippa. Teď přichází ještě Max, PR si Zioreta našel, ale Max posílá jednu hlavu. Nachází tady ještě hlavu Hippa. Němu už jenom PR s tím 14, stačí hit. No a je to dokonce hlava. Aspoň trošku tušení, kde mají svého soupeře. No a ten vyskočil na box za každou cenu. Lloyd sice tady ještě bude píkovat, jenže Jaro se postaral o píko, následně i Lloyda a je to poslední PR. GG Wellplayed, Kryptova vyhrává 16-3.